a máme odstartovanou práci číslo 1. Pojď ale! Zdeněk Maňák s Valerou Matkovičkou a práci číslo 2 je Ondřej Vítář z Blatnice pod svatým Antonínkem. Pojď, pojď, pojď! Velice rychle zvládnu první disciplínu, to znamená nasazení hadicí stroje, které jsou tím, Zaber, zaber! Pojď, pojď, pojď! Co o sobě prozradili? Naše Zdeněk Maňák je student, studuje Univerzitu Palackého v Olomouci, obor matematika a fyzika. Kromě běžného sportu se věnuje volejbalu. Pojď, pojď, pojď. Jeho kolega na trati Ondřej Vítář je student FBI, což je bezpečnostní inženýrství, studuje se v Ostravě na Báňské univerzitě. Všichni tito soutěžící jsou samozřejmě velcí sportovci, nicméně tento hasič je také fotbalista. Pojďme, pojďme. A poslední šprušla. Dobrý, pojď. Prušla. Pojď. Dobrý, pojď. Pojď. Zaber, rychle kroky udělám. Metr. Dobrý. Pojď. Dobrý. Pojď, super Máša. A zábradlí se ti, zábradlí. Dýchej pěkně, jo? Klidu. Pomáhaj si. Pojď, pojď, pojď. Zaber, to porovnit si pobíje. Pojď, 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 pojď. Zaber, zaber, zaber. Ještě dvě patra. Kolik? Dvě. Na hultu. Zaber. Pomáhaj si, pomáhaj si. Ještě poslední, pojďme. Zaber. Krásná práce.